co jsme třeba od třeba 5 let nikdo neřekl. MacGyver. Steigl? To je furt Steiger. Jo, furt ten tvůj Steiger, ty vole. No, uvidíme, třeba to chlapce osloví, oni to poslouchají, ty vaše návrhy. Jak je něco čapné, tak se přihlásí, nebojte se, pojďme na to. Takže je to teď MacGyver, Steiger. April. Hrníček, jste říkal? April. April? Mrďák? Smrďák? Cože? Nafukovací pana? Kohout? Single, jste říkal? Já chci být asi ten hrníček. Tak jo. Hele. Nikon je hrníček. Mohl bych být ten mor? Mor, můžeš být mor. Nevadilo by vám, kdybych byl mor? Ne. Tak já budu mor. Takže přátel, je to rychle. Takže... Prasečí ještě můžeš být, ale jestli chceš. Prasečí, to už jsem byl, ale... Dobře, mám mor. Takže mor, ty budeš hrníček. Hrníček. Cože? Ještě jednou. Letadlo Bria? Já znám antikoncepci, Bria neznám. Pojďme dál. Hnída? Mikrofon, Beruška? Jo, ne Beruška, Berušiny chuličky. Zucflek, hroupy, rádio, banan, spermie a na odpad co? Ten zvon. Zvon, ano. Kohout, ten má v kohout, už víme. Banan. Létající balón. Sůl. Ne, chlup. Štětka do záchodu. Vy jste říkal co? Chlup. Chlup? Chlup, jo. Jo, vydržte to chvilku, protože padají ty věci, které už jsme opravdu muselé hrát, než to cukle. Cukle. Cukle? Cukle. Jo. Takže vy jako pantofle, vy jste říkal? Angus Young. Angus Young, ten se jistí, ten se znám. Smrťák. Branavka. Adolf Hitler, už jsem ho hrál od dělomu znovu. Koho? Adolf Hitler. To říkali. Tak jo, takže Adolf Hitler, no to se máme na co těšit. Takže Adolf, takže máme teda. Michal bude Adolf Hitler. Igor je hrníček a Bohouš je mor. Tak já musím dát Bohum trošku čas na předlet. Tady mezi tím můžeme ho požádat tady jako Mariano nějaký opravdu ale světový hit. Dát najít Geniu, kde se nám chystá, zřejmě je v kryokomoře a soustředuje se na párty. Já vám zaspívám slovenský hit. Azazim, akinek a szeme itt, akinek a szeme fekete. Azazim, akinek a szeme itt, akinek a szeme itt. Lavazanyim, sötét kint, mi se vajak, ám a balak sötét. Aztán ne divim, hogy dobbi van, behit parál is vittem. Azazim, akinek a szeme itt. Zaspěje něco českého, co to? Se zlepšilo strašně. Výborně, jdeme tady, tak připravíme tady půdičku. To je pak party, to je moje kamaráde. No, to jsem zvědavý. Připrav si další hru, je to uhodnutý za 3 minuty. Tomu sám nevěříš. Tak, je to lehký dneska, myslím, že do půl hodinky byste mohl stačit. Tak, připravíme se, všechny nachystáno. Do půl hodinky nestačím nic. Dobře. Kvůli tomu jsem doma oblíbený. To určitě. Začíná hra s názvem Party! Co se tlevíte? Ha, ha, ha!
Přijde, vole, to ty. Protože já jsem Rom. A umím chodit do spát. Ale myslím si to tak. No já jsem se vždycky pobavil s tebou. Nejste jediný. Si pamatuju tenkrát, o prázdninách jsem tě měl. Váš dědeček, že? Cesta kolem světa? Ne, můj děda byl uhlíř, ten nikam nejezdil. On vás měl na kajaku. Mě to měl na kajaku, váš děd. No aspoň říkám. Či on se vrátil? No jasně, on se vrátil. A vyprávěl vám to, že? Vyprávěl mi to, že s váma si užil strašné legrace. Za války hlavně. Přesně. Božínku, za války. On vás házel vždycky proti baráku. Takhle, tak to je nedorozumění, to bylo opačně. To jste vy, kdo házel dědou proti baráku? On si to přál. Vy plníte přání, že? Ale plním jeden přání. Já co vás řeknu, ať je zítra hezky a vy mi to splníte. Ano, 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 protože už nebude zítra. Kde to mi povídej, vole oranžovej? Zítra už nebude, podle vás. No, podle mě ne. A podle vás, co jste měl 4 domy na třešně? Co podle mě? Škoda, že my jsme se nepoznali dřív. My bychom dobili svět. Já si to myslím taky, kámo. Samozřejmě ekonomicky. Tak to je jasný. Já jsem přicestoval, ty vole, normálně mi přitáhli ty krysy. Z Čívy. Mordí. Že byste antikrys? No, já jsem antikrys, hlavně jsem Rom a umím chodit pospátku. Vy jste nějaký cikánský rak? No, jsem cikánský, já jsem cikánský, prostě Baron. Baron, promiňte, já vás zkušel dozvědět, že jste si něco kobíru? Dal bych si třeba, nevím, kachničku ze zelím. Nebude. Nebude. A večer se bude? Nebude. Nebude. Ale snídaní stihneme. Stihnete. A bude si tady dneska něco pít? Ty jsi na třešně rům, ty vole, ty buď rád, že žiješ. No, já doufám, že tady bude tula morka. Postáváš tam, neližuješ?
práci. Pec! Ha, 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 hej! To si řekne pospátku cep. Možná jak cep. Tady se říká cíp. Ty jsi se smál slovu pec. To je pic. Pozor, ty jsi se smál slovu pec, teď si řekl pic. Nebude večeře, nebude snídaně, máš kolem sebe plot? Neproba vůbec. Jsi osvětin. Ježiš, proba, ty se neslyšel. Osvětin? Já? Ty jsi něco míru milovního. Ano. Na pohlazení hebky. Hebky na pohlazení. Hebky na pohlazení. Normálně. Dávat si tě někdy do vlasů. Ne, to ne. Na záda? Ne. Ale mýho dědu si proti baráku házet nohty, vole, víš? Ne, to jsem nebyl já. To byly tvý příbuzní. Já se říci příbuzní. Jseš nějaký body metač. Tělomet. Dobře, můžu vám tady nabejt nohty do rybu? Chcete do lázny? Nechci do lázny. Můžu se projet třeba bagrem? Vlakem se můžu. To je, ty vole, zážit. Bagry neprnají máme, ale vlaky se můžu. Kam to bude? Tím vlakem? Je to úplně jedno, kam řeknete. Do Mongolska? To je jedno. Je to teda bez oběda a bez večeře? Ano, určitě. Není to jako plná peníze. Mohl bych si připlatit? Mohl, určitě. Takže vám můžu říct dvakrát oběd, třikrát večeře, a snídaně na druhý den bude. Akorát to neříkej česky, musíš se naučit nějaký cizí jazyk, když chceš víc. Třeba anglicky. I want more and more. Víš, že chceš víc a víc. Budete spát nahoře nebo dole? To podle toho, kdo přijde. Asi dole, jsem takový lenivý. Není problém. Ty máš na sobě napsaný písmenka. Ano, určitě. Ha, ha, ha. A když chci někam jet, musím tě mít. Když chci někam poslat, tak tě musím mít. Když chceš někam jet, tak hlavně neměň je. Když někam pojedeš, tak já tam asi nebudu. Takže já přijedu někam, dejme tomu, do Chorvatska, no. Vystoupím z auta, tam se byl dostanu tamhle to a přivítá mě někdo, kdo žral třešně a měl 4 rumy. No já jsem to třešně měl, když jsem jí na borůvkách. Takže mě přivítá nějaký sběrač ovoce. Už to bude Peťa, tak jo? Co když tam bude? Peťa. Peťa. Už já jsem Peťi. Peťa byl včera na mě strašně něžce. Ohleděl mě, pan mě obejmul, pan mě dal posob, pak mi strčil rohlík. Takže ty jsi nějaká sexuální pediatrická hračka. Že prostě dítě, ty do tebe strčí rohlík, a co mu vypadne? Taková sračka. Jsi takový jako by mlýnek na pečivo. Já? No, to nemělo. Já mám to vlastně v uvozovkách trošku flusno. Ty mu flusneš na roli, který do tebe strčil? V uvozovkách, no. Ale v uvozovkách? No, jak vůbec flusat neumím. Neumíš flusat? Neumím chrstnout. Když mě někdo pomůže. Hej, Richarde, víš, jak se řekne pospátku oko? Oko? Po zpátku. Zrak? Oko? No, dobře. Já když jsem přišel do Kutné hory, jo, takhle říkal, vítejte v Kutné hoře, já rovný, ty vole, přijdu.
Rozumíš, takhle jsem tam nastoupil, pičo, normálně říkám, vy vypadněte, vole. Pak tam do dneška na mě vzpomínaj, vole, tam mám takovou tu tyč na náměstí, ne? Z mramoru, kostnice, tam je všecko. Fajný. Co chceš víc? Byl jsi někdy v kostnici? Jo. Jak se ti to líbilo? To je moje práce, vole. Šikovné, šikovné. A víš, jak se řekne po zpátku radar? Radar? No. Jste nějak oko, vole. Oko? Radar. A po zpátku? Radar. Dobře. To mi má ty vole napovědět. No, trošku jo. Lež. Cože mám ležet? Ty jsi z Kutný Hory. Nebyl jsem v Kutný Hoře. Koudelníkov syn? No. Já jsem Koudelníkov syn, ty vole, ten zemřel. Jsem mu dal pusu a on chcípnu. No a pak na mě říkal, Ježko, mi oči, ať už vypadne cígoš, vole. Romák jeden. No. A pak pod za stole říkali, ty pičo, to bylo dobrý, tady je místa najednou. Postavili na památku, mi postavili tam normálně takový obelisk. Obelisk, ha! No? Ty jsi sloup! Víš, jak se říkne obelisk pospátku? Radar, vole, já nevím, vole. No, já jsem sloup. Sloup. Nemocniční sloup. No, dej se. Morovej sloup. No, tak ten mi postavili právě. Protože já jsem Rom, víš? A on mi chodí pozpátku. A moje neoblíbenější lihovina je tu amor. A jak se jde pozpátku? Co? Dobrý den. Net. Irbot. Tak to není on. Ty jsi nemoc. Kolik? Já už nejsem nemoc, já jsem Rom. Pospátku. Mor! A víš, co seš ty? Nedostanu bez tebe. V oběd. Ani večeři, jenom snídaní, když někam jedu, vole, musíš tam být. Jsi místenka. Jseš na papíze. Však na rezervaci, jo? Ale bez kůle, tak odřeším jeho. Jseš na papíze napsanej. Taky jsem, ano. Voucher! Juj. Voucher! Ano, ale je to, ale jako, udělám ti samozřejmě, není problém, udělám ti zájezd na míru. Prosím? Udělám ti zájezd na míru. Cože, uděláš díru? Zájezd na míru, ty samozřejmě. Zájezd na míru. Udělám, ty budeš potřebovat jenom jednosměrnou jízdenku. Protože zpátky už nepadáš. Proč bych nejel zpátky? Proč bych nejel zpátky? No, řekni ty. No, proč bych nejel zpátky? Protože vás je moc. Zlobíte mě. My tě zlobíme. Jo. Zlobíte, berete mi peníze. Máte třeba svícny. Máme svícny? Vyberete, máte svícny a kamínky drahé. Drahý kamínky? A! Nejsem princezna. Já vím, co se... Nepůže. Máš hodně kamínků a nepůjčuješ. Jseš něco jako žid. Dobrý bratře, teďka. Dobře, jsi se židlochovic. Židenic. Oh, ty jsi antižid. Oh. Ty jsi žid. Já. A když jde žid na přijímání, tak ty z něj zůstaneš. A jsi nepotřebnej. Maximálně se tě může dát na prst. Jsi obřízka. A proto pořádám zájezdy? Ale prosím tě, já ti dám číslo.
kdyby jsi potřeboval, víš, ať ho máš, jo? Takže ty budeš mít 7, 8, 8, 3, 3, 5, 6, 7, 8. Tak si napiš moje ještě. No to ti říkám, to je tvoje číslo. Ty jsi nějaká banka na čísla. Nejsem banka na čísla. A ty máš 7, 8, 8, 3, 8, 4, 7, 5. Máš bratra? Ten má 7, 6 na konci. Telefonní ústředna. To nejsem telefonní ústředna. Ta! Bude barvý, já jsem debil. Vodafone! No tak já si říct, že jsem takový operátor. Jsi operátor? Ha! Operuješ číslama. Operuju taky, no. Tak. Matematický ne, doktor. Třeba u Stalingradu jsme operovali. Cože? Měli jsme operaci u Stalingradu? Oh. To je teda něco. Fiasko. Ha, ty jsi druhá světová válka? Ne, to vůbec ne. Hitlerovo... co? Opatrně, Hitlerovo co? Stigma. Hitlerovo stigma? Hitlera už? Ty znaš Hitlera? Ty taky? Já. Aha, tebe bral Hitler. Co mě? Že tě bral Hitler. Aha, mě bral Hitler. Každý den. Každý den. Ha! Brownová? To je děvka. Tebe bral Hitler. Mě bral Göring. Göring tě bral. Co tak mohl brát Göring? Mě. To je vzdušenické, Hermane, Hermane. Tebe bral Göring. Hrozně moc. My jsme se milovali. S Göringem? Ano, taky. Ježišmarja. A s Háchou. S Háchou? Jsi nějaká fašistická svině. Nezvím si, mě vůbec nejsem svině, proboha, to nemůžu říct. Fašista! Kubiš! Opálka! Vyčítal! Nevím! Cože? Jsem drsnej. Drsnej? Mhm. Já bych to řekl slušně. Francová Bobrov. Jsi zarostlý jako? Já mám jenom knírek. Knírek máš? Takový malej. Jako Charlie Chaplin. Jo, a Chihuahua. Jestli on je Chihuahua, tak já jsem si stárnou. Jako Chaplin mám knírek. No? Takovou mušku. Mušku? A mám čepice. A máš čepice? A uniformu. A uniformu. Mhm. Suka. A když se dívám do zrcadla, tak vidím Hitlera. To není jednoduchý. Ty se podíváš do zrcadla. Když to zrcadlo otočím, jo, tak toho Hitlera nevidím vůbec hlavou z jako vzoru. Rozumíš? Ty jsi z Austrálie. Což neobratitelný Hitler? Obratitelný. Zrcadlo upín! Pratela. To by říkal Hermann vždycky. Ty jsi něco německýho. No, já jsem. Co znám německýho? Německá doba. Adidaské. To nejsem. Nejsem, jsem jenom začátek. To byl Dassler. Adolf. Dassler dělal Adidas. Já mám stejný křestní jméno s Adolfem Dasslerem. Baťa? Děláte boty? Ne, teď ti říkám, že mám stejný křestní jméno jako Adolf Dassler, zakladatel firmy Adidas. Mám úplně stejný křestní jméno, akorát, že se jmenuju Dassler. Adina Mandlová? Mám knírek. Mám knírek. Neoholená Adina. Jmenuji se, mám stejné křestní jméno Adolf. Adolf? Úplně stejné křestní jméno. Jako ten výrobce těch bot Adidas. Adolf Dassler se jmenoval. Já mám jiné příjmení. On se jmenoval Dassler. A já mám příjmení, které se vyslovuje jako Hitler.
který se dostali jako Hitler. Takže jak se to píše, tak se to čte. Ano, Adolf Hitler. Takhle se to čte, tak se to vyslovuje. Tak je to i napsaný. Ale k tobě patří jenom to první jméno. Ne, ke mně patří jenom Hitler. A moje ke mně patří, a moje. V tom případě se ale men... Ale dám zásadní větu, kterou dávám vždycky, když nevím kolikám. Když tě pohčuju, skoro duješ. Jsi normální prase, Peťa nebude mít radost. Peťa nebude mít radost. Ne? Já už jsem uhod Hitlera. Uhod jsem mor. No. A ty? A teď budeš ťát do kaká, jo? Ty jsi hrdliček?